Ahoj, já jsem Karin. Mezi důležité společenské události léta v Čechách patří Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech. Ten se koná v tomto věhlasném lázeňském městě vždy v první polovině měsíce července. V téhle lekci si řekneme, co Češi dělají, když je Mezinárodní filmový festival. Jak se jmenuje cena Karlovarského mezinárodního filmového festivalu pro nejlepší filmy? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech patří mezi nejstarší přehlídky svého druhu ve světě. Vznikl v roce 1948 a mezi lety 1959 a 1992 alternoval s Moskevským festivalem. Od roku 1993 se koná každoročně v červenci v Karlových Varech. Filmy soutěží v několika kategoriích a jejich vítězové vyhrávají cenu zvanou Křišťálový globus. Festival probíhá za účastí mnoha zahraničních i domácích filmových hvězd a hlavně za hojné účasti publika. To je tvořeno hlavně mladými lidmi, kteří využívají toho, že jsou letní prázdniny a zaplavují ve velkém lázeňské kolonády a městská kina. Účastníci mohou zhlédnout mnoho zajímavých filmů z mnoha zemí světa. Mohou se fotit se známými hvězdami na kolonádě, žádat je o podpis, nebo se účastnit divokých večírků, ochutnávat proslulé lázeňské oplatky a popíjet léčebné vody z místních léčivých termálních pramenů. VIP party se konají v hotelu Termál. Pokud se některé osobnosti odvážou, skáčou do termálního pramene, který se nachází přímo v hotelovém atriu. Naštěstí ten nepatří mezi ty příliš horké. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Jak se jmenuje cena Karlovarského mezinárodního filmového festivalu pro nejlepší filmy? Cena se nazývá křišťálový globus a její současná podoba je žena stojící na globu. Uděluje se v těchto kategoriích nejlepší film, nejlepší režisér, nejlepší herec, nejlepší herečka a speciální cena poroty. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Koná se ve va vaší zemi nějaký mezinárodní filmový festival? Nechte nám vzkaz na checklass101.com. Uvidíme se u další lekce.